Ahoj všem. Jsme rádi, že koukáte na tohle video a pokud ho dokoukáte do konce, tak budeme strašně moc rádi. Vedle mě stojí Petr Hájek. Čau chlape. Ahoj. A tenhle člověk mi asi před půl rokem na Instagram poslal jednu takovou zprávu. Pardon, ne teda mě, ale ještě na Instagram Rudy z Ostravy, který existuje jako vzpomínka. A ty jsi tam napsal takovou tu SMSku, můžu ji citovat? Určitě. Zduš Rudo. Žiješ ještě? Měl bych pro tebe taky fajný dupný dárek. A tak jsme si začali psát a Petr je malíř, maluje lidi, maluje i zvířata, že jo? Zvířata, auto, cokoliv. Mašiny. A namaloval jeden takový krásný obraz, tak na tobě teďka bude ho odhalit, abyste věděli, jaké překvápko pro Rudu připravil. Pojď na to. Tram tarada! Wow! Krásný. Bomba. Nádhera. Cigo, legendární oko. Já mám pocit, že už to ani jako, že už to neumím udělat. No. Takže, proč jsme tady a proč za náma je ten obraz? Petr mi napsal, že mi ten obraz chce věnovat, že měl strašně rád Rudu. A vlastně, kde vznikla ta myšlenka? Proč jsi namaloval Rudu a co tě k tomu vedlo? Tak já většinou maluju krásný lidi. Jako Ruda a krásný člověk, dobře, děkuji, ano. A tak to oko, že jo, to taky ano, jakoby, ano. To by a ty to taky umíš udělat, prostě udělej nám to na kameru. Výborně. Ale nechceš dělat teďka jako revival, víš, Ruda? Nechci, já neumím mluvit. Myšlenka, že to namaluju to tobě přímo, ale že prostě namaluju Rudu, jen tak. Jasně. Sám pro sebe, jakoby, a potom si říkám, tak proč mu to neukázat, proč mu to nepošlovat a proč mu neudělat radost, kdyby to chtěl, a tak jsem tě oslovil. Já jsem měl obrovskou radost, mně se ten obraz strašně líbí, ale říkal jsem si na druhou stranu, že je strašná škoda, aby mi někde v obýváku nebo v kuchyni nebo prostě v pokoji visel. A tak jsme dostali jeden skvělý nápad. Ruda z Ostravy za svůj život, a byl dlouhej, 11 let, spolupracoval s nadací Korunka Luhačovice, která pomáhá dětem. No a tak jsme si řekli, že bychom ten obraz mohli se pokusit takzvaně vydražit, prodat, ale ten výtěžek by šel právě na dobrou věc. My bychom chtěli výtěžek, který se nám podaří za jeden měsíc vybrat, věnovat malé 5leté Teresce, která se narodila s vrozenou vývojovou vadou střev, kvůli které jí bylo odstraněno téměř celé tenké střevo. Její diagnóza je syndrom krátkého střeva na domácí parenterální v závorce nitrožilní výživě. To znamená, že malá Tereska vlastně všude chodí s takovým tím vozíčkem, na které má prostě tu výživu a ta jí kape přímo do jejího těla. A před sebou má ještě dlouhou cestu, před sebou má několik operací a tak jsme si řekli, že bychom se pokusili díky právě tady Rudovi vybrat nějakou korunku. Přátelé, pokud byste chtěli pomoct, tak jako my, Teresce, 5leté Teresce, která je na tom opravdu velmi špatně a má před sebou ještě dlouhou cestu, tak budeme strašně rádi, když tady na tuhle platformu pošlete jakoukoliv částku. Můžete poslat 50 korun, můžete poslat 100 korun. Můžete posílat tisíce. Třeba vybereme 10 tisíc. Možná 20. Možná to bude krásných 50 tisíc. No možná 100. Možná to zaokrouhlíme, krásně na 100 tisíc. Bylo by to super, ale samozřejmě to záleží všechno na vás. Takže pokud byste chtěli pomoct, my to budeme všude sdílet. Péťa má taky nějakou platformu, Instagram, Facebook. Takže i když vy to budete někam sdílet, tak nám tím velmi pomůžete a dáme světu vědět o téhleté krásné holčičce, která si zaslouží lepší život. No a bude to pecka, když jí pomůžeme ještě takhle díky Rudovi. A princip je takový, že posílejte jakoukoliv částku. Dobře, Petře, ale kdo teda nakonec ten obraz získá? Tak měl by ho dostat ten, kdo pošle tu nejvyšší částku. Ta nejvyšší částka, která v poslední den tam prostě přistane, tak to bude majitel tohohle krásného obrazu. Co s tím obrazem udělá? Zdali si ho nechá? A nebo ho třeba zase věnuje malé 5leté Teresce? To už necháme na majitelovi. Hlavně jde o Teresku. Nejde o obraz, ale jde hlavně o Teresku. Takže kdo měl rád Rudu, můžete přihodit prostě 100, 2 kila, 3 kila, 4 kila, 5 bábu. My budeme moc rádi. Máte na to měsíc? Myslíš, že tam někdo něco pošle? Tak minimálně já určitě. Jo?
A pokud byste chtěli vědět, kolik peněz už se vlastně zatím vybralo, tak tady na této platformě pod tímhle videem uvidíte ty částky. Vy můžete přispět anonymně, nebo tam můžete nechat i vzkaz, můžete tam prostě napsat vaše jméno, nebo odkud jste, nebo klidně i vzkaz Teresce. Takže pište cokoliv a my tam uvidíme, kolik peněz jste poslali. A samozřejmě teda nejvyšší částka takzvaně bere obraz Rudy z Ostravy od Petra Hájka. Děkuji. Děkujeme, že jste video dokoukali až do konce a pokud byste opravdu chtěli přispět, tak pomůžete malé Teresce, která má 5 let a narodila se s vrozenou vývojovou vadou střev, kvůli které jí bylo právě odstraněno téměř celé tenké střevo. Petře, moc díky. Já děkuju. Držíme si palce. Měsíc. Posílejte. Já věřím, že jako 10 tam dáme, ne? 10. Dáme víc. Moc děkujeme za každé drobásky, moc děkujeme za každé kilo. Sdílejte to video, pošlete ho známým. Kdo měl rád Rudu, sdílejte to a věřím, že prostě společnýma silama docílíme nějaké hezké částky. Díky moc. Čau.